Už si dohonila? Hej, co? A jo, vlastně to nikdo neměl vědět. Kat. Znělka. Čau. To by se dalo. Ne, Proč ne? protože jsme ještě ani nepřivítali. To řekneme až po znělce. Tak jo, čau. Tak teď je znělka tu. Komunikace. Vítej. Čau. Čau. Ne, ty posluchači vítej. Ano. A my tě vítáme. Ano, všechny vás vítáme. Ano. Kde? Doma, u mě. Tak jo. Ve studiu. Jo. U dalšího dílu našeho podcastu. Ano. Díl číslo 5. Ano. A předem se omlouvám za to, jestli můj hlas bude znít trošku zvláštně. Vyřvala jsem si, jak si hlasivky na koncertě. Je. A až ještě k tomu spí. Hej, už to je skoro týden od toho koncertu a já jsem pořád nedostala svůj hlas zpátky. Nice. Takže Alíku, o čem se dneska budeme bavit? No, každopádně. Dnes se budeme bavit o tématu komunikace. Wow. Tak s čím začneme? S komunikací. Alíku, co to je komunikace? Počkej, to musím vygooglit. Ne, ty pověz. Hej. Ty jsi mega úplně zkušená v této oblasti. To je mega oblasti. podpásovka třeba. To dík. No, takže komunikace je způsob dorozumívání se mezi lidmi. Jenom mezi lidmi? No, jakože jestli bereme v potaz pouze lidskou komunikaci, tak ano. Já si dám šouvky jenom. No. Hej, já jsem úplně machr, že? Ty jsi úplně Schumacher. Cože? Teda machr. No, já si myslím. No, a... Takže. Jaký je tvůj další dotaz? Co, já si tě budu ptát, ty odpovědi. Čau. Tak jo. Ne. To je takové interview. Podle mě bychom mohli jako začít tím, jakou komunikaci známe. Tak jakou znáš komunikaci? Eriku? Neznám. Tak jo. Ne. Tak jakože určitě, že jo. Řeč. To je, já nevím, jak se tomu úplně jako odborně přezdívá. Lingvistika? To jsem nechtěl úplně říct, že komunikace se řadí na 2 druhy, ne? Jakože komunikace nějaká... Přímá a nepřímá. Jo? Já myslím, že jo. Takže tak. Ne, já si nejsem jistá, ale jakože přímou máš... Řeč. Řeč. Přímá, nebo slovo. možná... No. A nepřímá je třeba jakože body language ano. A prostě takhle. A mimika a takhle. Vlastně tak to říkáme úplně špatně. Ale nevadí. Jako asi jo. Všichni nás chápete určitě, že jo? Protože vlastně Lena tu spí. Hej. Ne, aby se to pochopili, máme zapálený ohýnek, je tu tma, takže spí. Dobrou. Co to? Dneska to je jen a pouze tvůj díl, Aliku. Díky. Jo. Dobrou, užij si to. Ne. Spím. No, takže to už jsme měli nějaké rozdělení. A teď bychom to měli jakože třeba zařadit na nějakou podle důležitosti. Chápeš? Aliku, já to jak si nechápu. Hej, držubu. Ne, jakože... Jako co je podle tebe důležitější? Ta přímá nebo nepřímá? Podle mě to se nedá takhle, jakože, víš co, prostě, že co je důležitější. Protože když si vezmeš, jeden člověk prostě preferuje tu přímou a druhý zas tu nepřímou. Jako jo, spíš mi přijde, že asi v téhle době prostě podle mě málo lidí dokáže číst jako body language. Myslíš? Jo. Mně přijde, že právě víc. Mně právě přijde, že to nikdo neumí. Jako fakt? Jo. Já třeba jsem na tom vyrůstala. Nice. Ne, jakože vyrůstala jsem na jednom seriálu, nevím, jestli ho můžu zmiňovat, ten název. No, nevím. Nebudu to zmiňovat. Asi radši ne. No, na jednom seriálu a tam to v podstatě bylo celé o detailech a o body language a prostě takhle. Takže já se za to jako celkem dost zajímám.
A tak ty možná ano. Jsem výjimečná. Ano. Nic nového. Ano. Ne. No, ale co jsi to chtěl, že jako... No, že prostě mi přijde, že to moc lidí jako neumí číst z těch ostatních. A ty to umíš číst? Jako, no, že bych v tom byl nějaký Schumacher, vtípečky pro týpečky. No. Halíková parádna? Dej mi pokoj. No. Já nevím, co jsem chtěl říct. Jo, no, že jako ne, že bych v tom úplně se vyznal přímo, ale určitě se na tom líp než mnoho ostatních jedinců. Troufnu si říct. Troufnu. Oh. Triumf. Ano. Troufnu si říct. Ne, tak jako ono, když se na to zaměříš a prostě, ono tam jde hlavně o tu praxi. Ale jako časem prostě už to tak automaticky, jako že si řekne, že aha. Tak to je Ne. To je fakt super člověk. On mě úplně miluje, vůbec mi nelže. Ne. Tak taky záleží, jak moc na to zaměřuješ. Jasně. Ale jako takhle z obecného hlediska bych řekla, že v komunikaci jako mezi lidmi je důležitější ta přímá. Prostě to mluvené a psané slovo. Protože víš co, právě tak, jak jsi zmínil, tak strašně málo, nebo jako strašně málo asi ne, ale jakože ne všichni se vyznají v jakože té body language. A chápeš, jako v přímé komunikaci, jakože mluvené nebo psané slovo, tak a zase, to snad každý. Když máš prostě tu nepřímou, tak ta ti zase přesněji řekne třeba, jestli člověk jakože lže nebo ne a tak. No to jo, ale jestli se v tom vyznáš, víš? No nevyznáš, že? No, když ne, tak ti to je úplně tak ti to je jako by ničemu. Ale v tomhle to je dobré. Jo, to jo. Jako, víš co? Mě to vždycky strašně bavilo a zajímalo. Že prostě pozorovat lidi a zjistit, jako jestli lžou jenom podle... Víš, to mě úplně sralo. No. Jak vždycky všichni byli úplně machři v tom, se dělali a prostě, že jo, ty lžeš, když se směješ. A já vždycky jsem se začal smát, i když jsem nelhal a oni, no ty mi lžeš. A já nelžu. A jo, ty mi lžeš, ty se směješ. Jo, to bylo vždycky na základce. No, to mi dělala mama. Jo, juj. Moňa. Zdravíme Monču. Ahoj, Moni. Ahoj. No. To víš co, já třeba umím strašně dobře lhát. Jako já už taky. Juj. Ale to o tom se nebavíme, že vlastně. O tom se dneska nebavíme, no, o tom se pobavíme jindy. Ano, doslova. No. Kde jsme skončili? No. U toho, že ne každý v tom umí číst. Třeba u toho lhaní například. Jo, no právě. No, nevím, je to takové strašně diskutabilní. A zase, když máš to mluvené a psané slovo, jakože to je přímá komunikace. Jo, už vím, co jsem chtěl říct. No, tak povídej, dořekni to. No, jsem jenom chtěla říct, že potom zase vlastně můžeš narazit na ten problém, jakože když někdo mluví jiným jazykem. Teď jsem to chtěl říct. Wow. My jsme úplně soul mates. Tak jo. Duchovní mates. Hej. No, jak se tomu říká? Ježek? Ne. Jazyková bariéra? Jo, jazyková bariéra. Ježek? No, že jazyková bariéra je třeba strašný problém, podle mě. A prostě buď se naučíš ten jazyk, anebo se nedorozumíš, chápeš? Jako jo, ale tak mně přijde, že teď už to není tak hrozné. Že to mají s tím problém spíš hlavně jako starší generace. Jakoby jo. Ale víš co? Třeba právě, když máš tu jazykovou bariéru. No. Jo, dejme tomu, že jsi na dovolené někde, kde prostě nemíš ani slovo v tom jazyce. Tak se stejně vždycky domluvíš jakože tou body language. Jo, jako jo. Akorát jakoby přímě vlastně, chápeš? Že jako třeba ukazuješ nebo tak. Jo, posunky. Jo. Ty jsi nějaký chytrý, ne? Dík. Dík. Ne, no.
Mě teď napadlo, jako, že když jsme byli u té body language a jako prostě komunikace jako bez řeči, No. tak takové to, prostě ta komunikace bez slov, jak prostě podíváš se na člověka a víš. Hej jo. Víš co ale? No. Mně na tom nejvíc komické přijde to, že prostě jakožto žena. Tak, no. tak prostě všechny ženy mají takové ty univerzální pohledy, které když dáš jakékoliv další ženě, tak ona hned chápe. Takový ten pohled, code red. Jo, třeba. A je jich třeba, nevím, 3, 4 a prostě... aspoň 30. Že co? Je, že aspoň 30. No to taky, ale ne, jako prostě takové ty univerzální, že i kdybys prostě tu ženu viděl úplně poprvé v životě, no. tak chápe. Prostě ví. A mně to přijde úplně mega a vůbec to nechápu, ale je to mega cool. Jako jo. Miluju ženy. Ne. Coming out! Ale ještě, jak jsi říkal, ta komunikace beze slov, no. tak mi taky přijde strašně zajímavá mimika. Jakože si mim? Hej. Ne, vysvětli. Mimika, to... Jako prostě obličejová, jo? Jo. No. To je v podstatě, že právě jak jsme se bavili, že když někdo lže, tak se směje. Tak to není přímo takhle, ale že třeba myslím, že přímo tohle je, že když někdo lže, tak se většinou nekouká do očí. Že strašně málo lidí je schopných lhát, zatímco se ti kouká do očí. A to je právě už ta mimika. Počkej, ale mimika je jenom ústy, ne? Ne, to je jakoby celého celý obličeje. Jo, já myslím, že jo. Najdi to. Dobré, jdu hledat mimina. Teda mimika. Co? Coming out! Ne. No. No, máš to. Už jsem skoro na mimina net. Teda mimika. Hej. Mikina. Minika. Už neumím ani psát. Mimikry. Vědomé vyjadřování výrazem tváře. No to říkám, co je tváře? Způsobené vztahy obličejových svalů. Ano. Dobře, tak to, jak jsem říkala, ten příklad s těmi očmi, dementi. To úplně mimo. Je verbální a nonverbální komunikace. Jo. Nepřímá a nepřímá. My no jsme to je to stejné. No. Dobrý, no. Tak sorry lidi. Prostě jsme blbí. Mluv jak za sebe. necky. Mluv za sebe. Dobře, já jsem to blbý třeba a věděla. ona je debil. To tam nemůžeme dát. Zpět k tématu. No. Kde jsme skončili? No, doma. Ne. U mimiky. Jo. Tak to mě asi vždycky fascinovalo jakoby nejvíc. Takový ten... to jsou úplně detailní výrazy v tváři prostě. Takový ten flirt, sigma, mail, úsměv. To fakt není mimika. No to teda je mimika. Oh, pardon. Ne, ale že prostě ta mimika, tak to jsou jakoby reakce tvého těla na to, co děláš. Bez toho, aniž bys to mohl ovlivnit. Nice. Chápeš? Že právě i když třeba lžeš nebo jakkoliv se to snažíš jakože skrýt, tak když rozumíš té mimice, tak vždycky prostě víš. Jo. A ty spíš. Já. Jako jo, no, je to hustý. A to mě na tom nejvíc asi vždycky fascinovalo. Co ty tam děláš s těma světlama? Hej, nech mě. Já to slyším až sem v těch sluchátkách. Joj, pardon. No. Já jsem ADHD dítě. Jo, ty jsi had. Jo, AD. HD. Ty jsi HD televize. Hej, zpět k tématu. No, kdo je to téma? Napadá tě ještě něco k neverbální komunikaci? Najednou používáme ty slovíčka, co? No však říkám, že jsem to věděla celou dobu. Jo. Ty jsi mi to jenom týzovala, že? Jo. Mě zajímá, jestli jako mi řekneš, jak to doopravdy je. No, řekl jsem ti to. Tak, mohli bychom se jako přesunout třeba k nějakým úplně jakože příkladům komunikace.
Víš co? Počkej. Ano. Mně ještě napadá. Já jsem totiž nepochopila, co jsi jako myslel těm příklady. No jako, ale... že třeba komunikace mezi přáteli, komunikace ve vztahu, komunikace v práci, komunikace a tak, víš? Jakože v různých poměrech, jak se mění a tak. Jo, aha. Nebo tak se tě zeptám jinak, prostě mění se v různých poměrech? Ano. Dobře, tak dál. Ne, jakože, chápeš, třeba když se bavíš jakože s přáteli, tak mluvíš úplně jinak, než když se bavíš třeba na nějaké kulturní akci, jakože... Na kulturní akci se nesmíš bavit. Jo, pardon. Nebo na pracovním pohovoru. Chápeš, že prostě používáš jinší slovník, jinší... No, jinší, no. Jinou. Jinou slovní zásobu. No. Ano. Neverbální komunikace se taky liší. Jasné, a takhle, chápeš. Neukazuješ jim tam fakáče, že hej. Ne, ale tak třeba, když si jakože s kámošema a sedíte někde v parku. No. A je vás třeba 5. A na lavici se vleze pouze 3 lidí. No. Tak 2 sedí někde v křovku, no a co? No právě, že si klidně, jako když není mokrá zem, tak si sednou na zem, chápeš? Ale když si na nějaké jako skultivovanější jako akci, když to tak nazvu, no. Třeba pohovor v parku, na uklízeče školního akce, no. Ne, pardon. Mega ne, ale že třeba já nevím, jsi na nějakém kurzu, hej ne, mě fakt nic nenapadá. Nevím, nech mě. Víš co? Co já je? ti úplně povím příklad. Teď nedávno prostě jednomu mému známému Tvojí mamě? Ne. Děláš si srandu. Nech mě a mou rodinu. Tak ty s tím začínáš. Prostě jednomu mému známému. Já především koho všechno z tvé rodiny znám. Prostě jednomu mému známému, protože je to ten známý a moc lidí v mojí rodině, který zastávají rod, ten není, protože můžeš dosadit vylučovací metodu. No. Prostě to jsme úplně posrali. Ty jsi to posral. To je jedno, to tam stejně zůstane. No mluv. A tak přišel prostě e-mail, že od ředitele školy, ne? A tam bylo napsané něco jako: vážení žáci, prosím vás, velice vás žádám, neseďte na zemi. Je to velice nevhodné, neslušné, neformální. Měli byste to napravit, žádám vás o to. Je to opravdu nechutné. A to byl konec e-mailu. S pozdravem, ředitel školy. Já jsem se teď strašně v tom zamotala, protože já jsem to pochopila tak, že tvému známému, jakože třeba strejdovi nebo tak, nebo dědovi. Strejdu nemám. Přišel, Aliku. No. Přišel mail od ředitele z tvojí školy. Ne. A já jsem z toho byla strašně zmatená. Prostě dobře. Já ti to musím vysvětlit normálně. Aha. Kubovi. Chodí na střední a psal mu ředitel. A kdo je Kuba? To je tvoje drzá huba. Pravda. Správně. Nebudeme říkat, kdo je Kuba. Jo, mě to je jedno. Je to můj kluk. Ne, vlastně chodím s Lenou. Jejda, coming out! No, mluv. No, tak já jsem to dořekl. Aha. No to je to, o čem mluvím, chápeš? Že třeba ve škole tak tě jen tak nenechají sednout si na chodbu, ale když si jenom s chábrama, tak si můžeš sednout kam chceš a to je prostě rozdíl ty body language, když jako podle toho, jako... s kým jsi. Přijde ti sezení jako body language. Co říkám tím, když sedím třeba na záchodě? Tyže, kakam. Kadím. Dobré. Ty máš ze mě strašného debila dneska. Já mám ze všech debila. Mám vyhasl oheň. Jo, protože jsi mi zakázal tam přiložit. Jo, no, a už to je zima. Sakra. No. Každopádně zpět k tématu.
Ano. No. Spí. Já jsem ještě chtěla říct. Přijde ti, že teďkom verbální komunikace, jo. Protože když už jsme jako u těch různých situací, No. že komunikace ve vztahu důležitá, ta verbální. Ty nech toho. Jasně, že jo. Jak moc? Procentuálně. Ty hajzl. Ty seš fakt evženou žvička. Co to meleš? Počkej, to musím vyhodnotit. Můj mozek musí vykalkulovat ty procenta, víš? Jo, ne, vlastně hlupy. Promiň, s dovolením. No to si teda omlouvej. Já s tebou musím nahrávat. Ty hajzl. No. Jakože oproti nonverbální, jo? Jako je to tak jako hodně jako půl na půl asi. Fakt. Páďo na páďo, jo? No asi jako jo. Za mě... Co tam děláš? Tam prostě cinka na lampě, ty vole. Za mě je ta verbální důležitější než neverbální. Ale jako ne chtěl o moc. jsem říct 60/40, no jako právě, pro verbální. třeba tak. Ale protože jsem se bál, že to bude špatně pro tebe, tak jsem řekl, pane. Ty se mě bojíš. Jo. Ty máš za mě respekt? Ano. Jako fakt? Ne. A... No. No, já bych to dala takových 60/40. No, dobře, tak jsme se shodli. Jo. A dál? A nevím. Chci se mi čůrat. Kadím. Co to asi o mě řekne, když si sednu na záchod? Dobré, nevracejme se k tomu zpátky, je tu fakt trapný už. Každopádně měl jsem se přesunout zpět. Jako vždy. Ano. Ano. Jakože, tak. No. Tak jsem to vymyslel. Aha. Prostě musím říct, že třeba z moje vlastní zkušenosti prostě jako mít vztah s někým, kdo neumí moc komunikovat, je fakt blbé. No, jako to věřím. Jako je to fakt takový je to prostě takové zrovna se rozhádal, no a ten druhý, já jdu spát. Fajné, že? No, ale to nevím. Ne, jako nemusíme tu o tom mluvit, jo? Je to jedno. A ten tvůj partner, že... Že konec. A ty, že... tak jo. Tak teda, jo, no. Ne. No. Král v zámku. Ne. Možná. Ne. Spí. Nespí. Ona nespí. Ona sedí. Já jsem stála z mrtvých. Oh. No, a vidíš, co to o mě vypovídalo, když jsem ležela? Že jsi dead. Ano, a teď, když sedím? Tak jsi furt dead. Ano. Dobře. A to je ta neverbální komunikace. A taky si před chvíli seděla na zahajzlíku, že? Ne. Já jsem nad ním stála. A jo. A koukala jsem se. Jak se tam ta voda točí? Jo. Podemele tvoje oči. Hej. No a vidíš, teď, kdybych ti to neřekla, tak prostě nevíš. Co nevím? No, že jsem tam stála. Jo, to nevím. No, to je ta komunikace. A jo. Ne, fakt, já bych asi kdybych si měla vybrat mezi verbální a neverbální komunikací, tak já bych nemohla se vzdát verbální komunikace. Já asi ani jedné. Jako, taky ne, ale já mluvím strašně hodně. Jo, mluvíš. Hej! Teda, ne, vůbec ne, když nejsi vyspaná, to nemluvíš, ne. To beru jako osobní útok na mou osobu. Ha. No. To jsme se zase nechali unést úplně. Jakoby jo. Já už nevím, o čem jsme mluvili, začni nové téma. Já mám takový pocit, že ta škola nás úplně vyšťavuje, Aliku. Jo. My jsme úplně mimo. Jako docela, jo. A ono to jde podle mě poznat na těch epizodách našich. Jako jo. Tak nějak postupně. Ale prostě víš jak. Prostě
Vstáváš v Teď 6. si mě, Teda, když teď jsi šťastný zněl člověk. mega straight. Jo, bro, dík. Fixuju, bráško. Dej mi napít toho píva. Píva? To neznělo straight. Piva. Jo. Dal bych si becherovku. Dobré, to tak nemoc straight. No prostě, to že taky jo. ne. Vstáváme v 6, pak jdeme do školy. Vole, 7 hodin, když máme to štěstí a není to třeba jedno za 2 týdny 8. A tak zase nemáme si na co stěžovat, protože někteří jsou na tom hůř. Každopádně, Jako byl. sedíme tam vlastně celý den. A že jo, komunikujeme. komunikujeme, no. A prostě dneska jsme třeba dorazili do studia až kolem 4:30. Jo. Jo. Krása, střída, nádheru. Ano, začali jsme nahrávat někdy v 5:30. Jo. Krása, střída, A nádheru. momentálně 6:30. No. No. Krása, střída, nádheru. No jo. Prostě co je moc, to je moc a co je moc, to je příliš. Přesně tak. Drobném školu. Nice! To byl coming out! Aliku! Ne, No. ale jaký je tvůj názor? Já nemám názor. Tak jo. Dobře. No jaký? Na co? Na komunikaci. No jako je to cute. Tak jo. Ne, je to fakt mega důležité. Ne, víš co, abych se ještě vrátila k těm vztahům. No. Já jsem jakoby žádný vztah nikdy neměla. No. Coming out! The double! Nice! No, neměla jsem nikdy žádný vztah. No. Ale upřímně si myslím, že částečně to je právě skrz toho, protože mně přijde, že strašně hodně lidí našeho věku prostě už neumí komunikovat. Že víš co, jako ono to funguje tak, že někdo se ti líbí a teď prostě ty musíš předstírat, jak bys o něj neměl zájem, ale zároveň musíš mít trochu zájem. Aby si nemyslel, že o něj vůbec nemáš zájem. A vlastně ta komunikace... Já jsem se zamotal. No, prostě ta komunikace mezi dvěmi lidmi, co se mají rádi. Dvěma, navzájem se mají rádi. No. Tak prostě strašně upadá. Že jako chápeš, jo, kdybychom my dva jako se měli rádi. No já tě nesnáším. Víš, jak to myslím? No jo. No. A teďkom třeba bych, že jo, prostě chtěla bych na tebe zapůsobit. No. No. A já bych vlastně nebyla sama sebou, protože právě na tebe chci zapůsobit. No. A bála bych se toho, že já jakožto já bych se ti nelíbila. Takže bych vlastně omezila to, jak moc mluvím, ale zároveň ne až tak moc, abych nemluvila vůbec. Že bych mluvila jenom jako, že jsem tam. Chápu. Tebe to unavuje. Fakt ty tvoje keci. Hej. Ne. Ne, ale že prostě fakt mi to chybí, ta komunikace. Já jsem prostě upřímný člověk, který říká všechno na rovinu a přijde mi, že strašně málo lidí je takových už. Námět na další epizodu. Vztahová problematika. Juj. To bude tak epizoda, až budu mít nějaký vztah. Ne, já ji odmluvím, já mám tolik problémů. Tak jo, já budu jíst popcorn. Nice. No každopádně, prostě... Teďka si tam dává čipčinky, ty vole. To nejsou čipčinky. Čipčinky. Teďkom už tomu neřeknu nijak jinak než čipčinky. Čím tě ráda, čím. No, každopádně, co jsi chtěla říct? Já už nevím. Ty jsi nebyl. Já jsem se soustředila na své čipčinky. Jo. No, Čipčinky se rovná čipsy. Ano. No. Here we got some ASMR. Aliku, nám už fakt hrabe. Ano, to znamená konec. Ano. Takže... Ne, jako máme na to čas epizodky krásný, jebe nám krásně, len ho stačí. Nech ty čipčinky. Děcka, jestli jste to doposlouchali až tady doteď, Napište nám do komentářů rybu, emoji ryby je mi vás a upřímně líto. k tomu napište lososová pomazánka. Aliku, to by už fakt nehrábe. Zase? Zase? Jako vždy. Mějte se krásně.
Všichni víme, co se mělo stát, ale nestalo se. Já jsem odvrátil osud. Plivl jsem mu do gzy. Nazdar. Čau. Čau.